Zdravím vás z Hostivaře, kde má Snowboardel svoje paddleboard test centrum a máme pro vás krátké videjko, které vám ukáže, jak vyřešit unikající ventil. No a jak problém poznáme? Sem tam můžete dofouknout prkno, ráno k němu přijdete a prkno mezi tím ušlo. Sem tam můžete slyšet takové mírné syčení kolem ventilu, někdy na něm dokonce můžete vidět bublinky, jak vlastně ten ventil utíká. Není to žádný problém, žádná vada toho prkna, jediné, co potřebujete, tak v tom bagu jste dostali takovouhle opravnou sadu, v ní najdete klíč a vlastně ukážeme si, jak ten ventil dotáhnout, abyste problém vyřešili. Klíč nasadíme do ventilu a ve směru hodinových ručiček pomalu dotahujeme. Dotahujeme tak dlouho, dokud vzduch v okolí ventilu nepřestane unikat, nepřestaneme vidět bublinky, nebo nepřestaneme slyšet mírný syčivý zvuk. Tak jo, ventil máme utažený, teďka už jenom vzít pumpu, trošku dofouknout a hurá na vodu.